Mikuláš, Mikuláš, ne? Od Mikuláše. Ale co mám? Ale co tam má? Počkej, že to je. Hele, co tam máš? A tam máš autíčka. Hele, hele, si to drží. Hele, koukneme si, co tam má vlastně. Hrušku. Ahoj. Hele. Hele, co ty přinesla? Co má? Tady je čerstvý. Ne, pojď se. Ne, mám doma.